Čujte lidi, dneska před 2 hodinama vyšel trailer na novou sezonu a tak se na to jdeme společně podívat. Ještě jsem to neviděl. To je Doktor Doom. Kapitán Amerika štít. Nice. Mysterio. X-Men. Kolos tam byl. Wolverine. Dům právě. Doufám, že to bude nejdeme. Doufám, že to bude na mapě. Tam je to stánka. Absolutně. Big Panther. Iron Man nové věci možná. Mysterio. Konečný, yes. A Doktor Doom. Wow. Tak to bylo dobré. Ale tady u jedné, tady bych se chtěl zastavit. Tady to vypadá, že to bude místo Gamegate. Tady to prostě tak přijde. Ale nevím, možná to nebude Gamegate, možná to bude někde jinde, ale tady bych, ale tady mi to sedí, že by to bylo. A nebo ty super ability, ty už jsme dvakrát viděli, nebo tady tu zbraň. Ta byla ve Chapter 2 Season 4. Když byla Marvel sezóna. Takže ten, jo, toho bílého můžete dostat jako skin, jako backblink teda. No tak to by bylo dneska všechno k tomu dnešnímu. No, takže já bych se s vámi chtěl rozloučit a čau.